Robo, nerob tu takéto kulehy. Judges is ready, môžeme to odstartovať. 3, 2, 1. Poďme, poďme! Jasné, Benes musí byť prvý. Čas obeda, pokud se chcete občerstvit, tamhle jsou stánky s občerstvením, klidně se tam zastavte. Hit číslo 13 máme na dráze a už se nám tady může řadit hit číslo 14. Pojď, Bacino! Pojď, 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 pojď! Pojďme, Michal! Takže na jedničce Daniel, super. Na dvojce Machytka, na trojce Lízler, na čtyřce Gorzolka, na pětce Čavoj, na šestce Juko, na sedmičce Fejferlík, na osmičce Niko, na devítce Kováš, na desítce Tošovský, na jedenáctce Todorov, na dvanáctce Šihovec a na třináctce Šula. Výborné.
první eliťák nám dobíhá do arény. Pojď, kluky, pojď! Pojď, Maco, pojď! Pojď, Pičo, pojď, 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 krása, pojď! Po tomhle hýtu bude následovat krátká pauza pětiminutová, aby si naši rozhodčí mohli odskočit. Bude teda začínat 5 minut po konci hitu číslo 13. Pojď pomalý, Zlato. Dobré, dobré. No pojď už to pobehni. Pojďme, Beneš! A zbytek borců už dělá pistole. Pojďme! Pojďme, pojďme! Pojďme, Michal! Pojď! Zbývá nám poslední minuta. Pojď! Beneš! Beneš! Pojďme! Pojď, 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 Michal! Pojď, pojď, ještě 30 sekund. Pojďme, Michal! Míško! Pojďme, Beneš! Poslední 10 sekund! Pojď, Míško! A konec! I číslo 13 to má za sebou. Dáme si 5 minut pauzu.